docela i zajímavé v tom, že můžete si všimnout toho podlouhého štítu kolem krku. To používal buď jako obranu před predatory, možná jste viděli film Predator, tak před takovýma typama vetřelec versus predator, predator versus Jason a všechny tady tyhle věci. No ale měl to i jako sexuální vabidlo pro samičky, což bylo hodně zajímavé, protože tam orální sex nepřipadal v úvahu, bo s tím krunýřence tam prostě nevlezeš. Takže to je důležitá věc, co si musíte říct hned rovnou. Další věc, byl to býložravec, takže je to první dochovaný rasistický dinosaurus, který žral jenom bílé lidi a černochy prostě ne. Takže to je náš triceps, pojďme dál. Jinak triceps od slova úpony, tady ty tricepsové úpony, co jdou k ušním bolcům a rozvívám levou hemisféru, protože jsem i trošku ornitolog. Jdeme dál.